Jak byste zhodnotil dnešní utkání? Tak samozřejmě vítězství se cení, kor se Žďárem, který má skvělý tým, útočný tým, a myslím si, že ty hvězdy jsme si podrželi, a když jsme nezačali prvních 10 minut moc dobře, golman nás podržel, ale celkově pak jsme tu hru zvedli a otočili jsme to v náš prospěch. Čím myslíte, že se zlomilo utkání? Tak protože změnili jsme po 10 minutách přístup. Začali jsme hrát to, co jsme chtěli, co jsme si řekli, a samozřejmě pohlídat ty tvořivý hráče, který umějí dát góly ze strany Žďáru, a prostě trošku jim to zkazit, znepříjemnit tu hru. A musím teda pochválit naši čtvrtou lajnu, která ukázala celému týmu, jak se má hrát. Jak by si zhodnotil dnešní utkání? Tak to hodnocení dneska bude smutný, jakoby. Řeknu takhle, my jsme měli dobrý úvod, nám vyšlo první střídání, hned jsme dali gól, vedli jsme na nula, možná nás to trošku uspokojilo. Ale první třetina z naší strany sesla měřítko, byli jsme soupeři vyrovnaný, měli jsme stejný pohyb, ale od druhé třetiny. My jsme se včera připravovali na Znojmo, já jsem klukům upozorňoval, že to je muž, který dobře bruslí, má výborný pohyb, a že pokud nebudeme s ním stíhat a nebudeme prostě dobře backcheckovat a dobře se vracet a mít dobrý přebrankový prostor, kde oni dávali taky spoustu gólů, tak to bude špatný. No a prostě bohužel tohle jsme dneska nesplnili, pustili jsme Znojmo do... Dostali jsme góly z přebrankového prostoru, dostali jsme góly z přečíslení, kdy jsme se nestihli vracet, a prostě ta včerejší porada úplně vyšla v níveš, takže říkám, je to škoda, no, ale říkám, musím zase uznat cílu soupeře, hrál výborně, kvalitně, měli výborný přechod do útoku, a myslím, že ještě za stavu 5-2 jsme dostali možnost ještě 5 minut přesilovky, a bohužel zase naše stará bolest, že nedokážeme nic změnit, že prostě tam pustíme 3-4 střely, dostaneme se před bránu na tu masku, prostě ten hokej před bránou bolí, a my se tam nechce chodit, a tam prostě, pokud tam chodit nebudeme, nezačneme, tak ty goly dávat prostě nebudeme z těch střel a z těch dorážek, a to prostě to nás potom stojí ty zápasy, takže můžu dneska jenom pokontrolovat Znojmu, hráli výborně, my si musíme to rozebrat, odpočinout a nachystat se na těžký výjezd do Havířova a pokusit se urvat nějaký body třeba v Havířově.